Čau. Wow. Já vás vidím. Máte se dobře? Ještě jednou, máte se dobře? Forty, ahoj. Tady se nás posaď v Ostravě. Hele, já myslím, že nás asi pořádně neslyšeli. Hej, Forty se zeptal, máte se dobře? Hele, já jsem si na tebe připravil pár otázek, ale ty samozřejmě potom můžeš mluvit o čem chceš. A potom na konci našeho rozhovoru si vyberu 5 dotazů, nebo 3 až 5 dotazů, dám vám mikrofon a vy se budete moct zeptat Fortyho na nějakou otázku, OK? Jako první věc, Forty, jak se ti tady líbí u nás? Ale líbí se mi tady hodně, máte to tady hezký v Ostravě. Možná to někdo z vás bude vědět, já jsem tady rok a půl bydlel a vždycky si sem rád vracím.